Ahoj, lidé dobří. Jak je naším dobrým zvykem? Začneme cibulí. Tentokrát ji nebudu krájet na kostičky. Půlku cibule rozkrojím ještě na čtvrtku. A tak budu krájet. Takže na čtvrtku. A co to je? Trojúhelníčkový dílky. Jak bych to jinak nazvala? Tak to by bylo. Uzeninku se taky nakrájím. A tu mám takhle na půlky, takže budu dělat půl kolečka. Samozřejmě každý si bude dělat dílky podle svého, někdo celá kolečka, někdo čtvrt kolečka, někdo na kostičky, jak to kdo rád. Vaříme pro sebe, tak se snažíme, aby nám to vyhovovalo. Vůbec nechápu, jak v jídle je u někoho nutný držet se poslední módy. Chápu módu v oblékání, v obouvání, v česání, ale módu v jídle, to mně přijde hodně divný. Ale jsme lidé různí. Já prostě jsem se naučila vařit podle toho, jak nám chutná a co nám chutná. A jestli je to zrovna ve světě moderní nebo není, mě úplně šumafuk. To jsme si nakrájeli uzeninku. Teď si nakrájím rajče a zrovna tak dílky, jak to kdo rád. Tak, to máme rajče. Teď papriku.
Tím máme připravenou i papriku. A jestli se nemýlím, skončili jsme s krájením. Samozřejmě jsem se mýlila. Ještě česnek. Teď už je to všecko. Na rendlíku se mi dělá cibulka. K té cibulce přihodím česnek. Krásně to zavonilo tím česnekem. A přihodím uzeninku. Chvilku uzeninku. Obdělám. A přidám papriku. Nechám s tou paprikou chvilku dělat. Teď přidám rajče. Sůl. Pepř. Kmín. Hořčici. Rajčatové pyré.
A nakonec fazole. Pro mě na tohle množství stačí jedna plechovka. A vybrala jsem si bílé fazole v mírně soleném nálevu. Ale kdo dělá větší množství, může si dát jedny bílé, jedny červené. A nebo co kdo rád. Samozřejmě opět výběr je na vás. Já ten nálev těch fazolí slila, protože už to nechci příliš ředit. Tak. Fazole už jenom prohřejeme, protože samozřejmě ty v tom plechu jsou hotové. Kdo neuznává fazole v plechu, tak si je namočí a předvaří. Připraví. Já jsem tohle jídlo pojala jako bleskovku, rychlovku. A s fazolema v konzervě se nehněvám. My si docela dobře rozumíme. Kdo rád jídla ostrá, přidá si ještě chili. Já chili dávat nebudu. A koštnu teďko, jestli to něco nechce. Za mě dobrá. Nic to nechce. Máme hotovo. Vypínám plotinku. Máme hotovo. Ukrojím si jeden, dva krajíčky chlebíka. A můžeme si tu naši dobrotu dát na talíř. Tady máme naše bleskové fazole. Dobrou chuť!